Dobrý. Takže jdeme. Jdeme nejdřív, kde jsme? Jsme v Přeštici. Dobrý den, přátelé. Dobrý den, přátelé. Nějak to musíme začít. Takže, jsme v Přešticích. Nejdřív jdeme tam k tomu kostelu barevnímu, velikýmu. Ano. Protože tam je taky betlém. A je venku, není vevnitř, kostel je pravděpodobně zavřený, jako vždy, když tady jsme. Takže venku je betlém, tak se tam jdeme podívat, jsou tam světýlka, je to tam nazdobený. A pak půjdeme tamhle hrozně daleko přes pole a přes louky a přes hory, doly, lesy až do Příchovic, kde je paní, má tam barák, má tam zahradu a na té zahradě má vyřezávaný betlém. Obrovský, dřevěný, svítí a je to unikát na světě? No minimálně v Čechách. Minimálně v Čechách. Jo, on to je dobře. Prostě je to unikát a to se zazvíte. Je to unikát a má to své odůvodnění. Tak. Ježíš, tam je lidi. Tak ono se to jako nabízí jít dneska na betlém. Jako nabízí, no. A... jo, to je hezký. To máš tady jenom takhle. Co jo, viď? A tam v té díře nebude. Za kamenem tady. Fakt? Za rybou. To říkala tvoje mamka. A tam jsem nikdy nebyl. Říkal, tady jsem ještě jako nikdy nebyl. Už jsme to nezasli. Snad ne. Já mám taky. No, tady fouká. Ty byl taky? Jo. Vyhasla. Ježiš, to je to hezký. Tady jsme nikdy nebyli, jsme vždycky z toho měli hrozný strach. Jo? No, protože... tady nic není. Když, no jasně. Normálně. A tak to normálně jako nevíš, že jo? Jo, to je hezký. Je, to je no. Hezký, že tady mají to srdce tady. No, dobrý. Betlemské světlo. Tak to je asi všechno tady, ne? No. Tě, máme dobrou lucernu, ale doma. Ježíš, na to betlémské světlo. Jo, no. Tady si můžeme na sebe podívat do zrcadla. Tady je docela slušně rozflákaný. Tam jsme. Tě pojď takhle sem. Tam také jsme. Ježíš, ten pes vypadá jako koza. Kde? Koza? Je to pes? Jo, vypadá jako koza s těma ušima dolů takhle. Aha. Zavrze, bych to možná stačila doleva, musím přiznat místě. Vilem píše, ten pes snědl tu kozu. vidíš. Musíme na druhou stranu, to vím, no. Přes silnici. No. A půjdeme tak jako vycházkovou chůzí, že jo, nikam nechvátáme. Hezký barák. Tohle? No, jak má tu fasádu takovou jako trošku do beigeová a ty cíly mi jsou červený, ale jsou do hněda. Jasně. Spousta parkovacích míst, koukám. Oho. Dost dobrý. Jo, ten je hezký barák. Tady je školka. Mateřská školka. Mám ráda tyhle ty dřevěný houpačky. Houpačky, že jo? Hrad tam má, je bazén. Dobrý. No pískoviště asi, ne? Ty bazény. Pískoviště? Dobré velký pískoviště spíš než bazén. Já si myslím, že to je jako bazén. S pískem. No bez písku, tak jako... dřevěný?
To je jenom v obložení, ne, dřevěný. Ale mimi nějak se ti utopí ve školce. Můžeš hlídat. No. Ale tady přece má první sochu. Kdo? Ta paní. Kde? Tady nějaké anděle, něco. Jo, no to jo. Orel. Lítací hřib. Co to je? Lítací hřib. Jo, to bude zadek. Orla, ne? To je právě hřib jako křídlené. Je to dravec. Je? Je, no, sova. Ne, to je nějaký orel, ne? Nebo káně. Ale hlavu to má jak želva. Trošku, no jo. Ale, a ona ten betlém tam má společně? Ale... Nebo ho sklízí? Ty krás, by se zbláznila to sklízet. Já si myslím právě. Já si myslím, že tam je celoročně, akorát to není otevřený. Jo, takhle, já rozumím. Tak ti nevím, člověče, tady to nějak nepoznávám. Já taky ne. Tak kryš. Asi jdeme v blbě. Projdeme celý Příchovice, čas máme. Jo, tak času dost. Aspoň nám slehne na toho kapra večír. Když tak to tady vemem nějak křížem krážem a... Tak přesně. Tak pojď. No nic jste. No teď jdu? Ježiš. Auto jede. Už dojelo. Nejede. Tady už jsou tři, bláho. Úplně nová zástavba. Tady už jsou nový. Jdeš tady? Tady. Jde to tady. Tak to potrvá, no, než najdem. Nevadí. To nevadí. Aspoň si prohlédneme malebnou vesnici Příchovice. Tak. No, trošku tady chcípnul pes teda. No, tak jsi na vesnici, je klid. A co Vánoce? Co Vánoce? Jako co by si chtěla, aby tady tancovali lidi na ulicích, nebo... No. Tak, teď... Bobora. Ty Bobora, tam je zase hlavní, tak já bych šel doprava tady. Když se vrátíme, já si myslím, že tady se vrátíme tam, jak jsme říkali, že jede auto. No, asi jo, ne? No tak to je asi špatně, ne? Tak musíme... A to kde to je? Já myslím, že to je tady doprava. Jo? No, když tak se vrátíme. Jo, jo, jo. Tady běhá králík, nebo co to je? Je králík. To pes, ale je velký králík. Prosím tě, co tady, co... Ty v každém psu vidíš něco jiného trošku. Jo. Ale tamhle potom, kdy vychází lidi, tak asi máš pravdu. No, tak to je ono. To jsme tam na švi. Přátelé, blížíme se. Přesně. Pokud jste vydrželi až sem. Počkej, já jsem asi v roušku. Tak dobře jste udělali. Myslím, že to přijde. No asi tu kameru asi vezmu do ruky, ne? Možná jo, až to jako ukážeš větší. A teď, teď je to překvapení, teď přijde ten unikát, ano. Protože přátelé, v tomto betlému, v tomto rozsáhlém betlému se nachází i peklo.
Frčíme dom? Musíme připravit tabuli ještě do večerní. Ano, to je jenom takový jako krátký stream. Krátký streamek. V každém případě jsme vás rádi viděli. Doufám, že vy nás taky. Že si pustíte ten Betlém, protože ten jako stojí za to. Jo, ten jako... Trvá to dlouho a jako je krásný. Je krásný, no. A kdo máte jako možnost jako osobně, tak prostě osobně, no. Rozhodně osobně. A když vychytáte i zasněženou zimu, tak to ještě je o to umocněnější. Tak, přátelé. Krásný svátky, užijte si Ježíška, buďte zdraví, zůstaňte zdraví hlavně, teď to potřebujeme všichni. A pokud se neuvidíme do konce roku, tak šťastný nový, ale já si myslím, že to ještě zapneme někdy. Jo, mezi svátkama bychom mohli. Jo. Takže teď hlavně hezký svátky, zůstaňme zdraví a šťastný a mějte se krásně. Čau. Pa.